Park na Kampě v Praze 1 zaplnili děti a rodiče. O úsměvě těch nejmenších tady tak nebyla nouze. Konal se tady totiž dětský den. Jde o takzvaný piknik na Kampě. Je to pochopitelně určeno pro děti a jejich rodiče. Jsou tady dobrovolní hasiči, tady prevence dětem. U nás si děti můžou vyzkoušet, tady máme takový bezpečnostní banér, kdy vlastně si můžou vyzkoušet prevenci úrazu, jak se mají chovat k sobě, ve školce, ve volné přírodě i doma. Je to tady příjemný takový pohodový vlastně piknik, no, jaký rodinná atmosféra. Fajn nápad s tím piknikem, takže jo, skvělá akce. A je to tu moc hezký. Jsme z dětského domova z krásné Lípy a hrozně si to tady užíváme. Akci zorganizovala nadace Pražské děti ve spolupráci s magistrátem. Je to taková společná akce, která má zase přispět k nějaké soudržnosti, zejména teda tady v centru. Tady to vyžití pro ty děti je hod horší než v některých okrajových částech města. Na návštěvníky čekal bohatý program plný zábavy i zajímavých informací, včetně ukázek. A nejen to. Na pódiu se představili také herci z divadelka Romaneto. Ale kde je pejsánek Romík? Nebyl tady pejsek Romík? A na návštěvníky čekalo i představení malých mažoretek. To, že tady vystupovaly mažoretky, tak vlastně ukázali, že co všechno ty děti umějí. Dospělí se mohli poučit, že opravdu jsou v dobrých rukách. Ani letos se tak děti na Pražské Kampě nenudili a stejně tak i jejich rodiče. Pro ty, kteří si chtěli užít občerstvení, byly navíc připravené kromě laviček a stolů také deky k zapůjčení. Natálie Forsterová, Televize Praha.